Vítám vás v obci Výchova nad Jezerou, kde pro vás mám dva luxusní apartmány o dispozici 3KK, ale než vám je ukážu, pojďme si prohlídnout tuto nádhernou lokalitu. Pokud hledáte ideální bydlení pro rodinu, tak jste tu správně. Lyžování, horská turistika, cykloturistika, ale i kompletní občanská vybavenost. To vše na dosah ruky. Taky se vám líbí představa života v Jizerských horách. Mé jméno je Jakub Zeman a v případě zájmu o prohlídku, kterou je dobré spojit s výletem po okolí, mě neváhejte kontaktovat. Věřím, že si toto zamilujete.